dostali taky Vánočku, Vánočku, vemte si Vánočku. Pak dostanou děti ještě takové čokoládové pamlsky, já si pokusím nezbořit klávesy, umnujím. Děkujeme, že jste přišli, že jste nám zaspívali a budeme se těšit zase někdy příště. Ať vám Ježíšek přinese všechno, želvy, pyžámka, i ty úplně tajné věci, kterým jsme vůbec nerozuměli. A my se posuneme tím hudebním programem Typické Vánočky dál. Než nastoupí další pěvecký sbor, kde už to s věkovým průměrem bude významnější, vrátí se k nám základní školy po těch mateřinkách, tak já vám připomenu, že vedle vánočního stromku najdete fotokoutek, kde si můžete pořídit vzpomínku na dnešní den. Můžete se nechat vyfotit, mají tam nejrůznější propriety, které jsou vám plně k dispozici, a to focení.